panu starostovi, panu inženýru Kučerovi za to, že to vlastně všechno takhle proběhlo s panem starostou krajného a že my máme to štěstí, že můžeme na to navázat a vám se opravdu pořád před námi setkávat a pořád můžeme dál rozhovat o přátelství. Teď vám hrozně krásný den, ať se vám tady líbí. A jenom s nimi se nepotkáváme již po třetí. Nyní po útěce přípitku a krátké odpočinku společně odjedeme na zámek Starkova. Zámek zvaný tež německý autorit, než patří k nejmohutnějším barokním zámkům na Moravě, představuje dominantu města Starkova. Původně ve 13. století. A co bude potom? Vrátíme se zpět na toto místo, do zámečku, kde na nás od 14 hodin čeká program, který zábaví a překvapení. Co mi na to? A že nám přijde všechny lidé, takže si takové služíme a dobrou půl, když si takové služíme a můžete se dlouho zdržovat, protože ve 14 hodin musíme být na zámečku. Pahorky si zvolil Napoleon předem té bitvy císařů. Původně se Slavkov nazýval Novosedlice. My jsme teďka v městské části Zlatina. No, potom to byla celá ta oblast tady. Tamhle máte nahoře ten kopec, to je ten pražský kopec. Mohyla míru už není,